Tak my jsme do toho zápasu šli s plnou koncentrací, protože víme, že Jindřichův Hradec je nevyzpytatelný soupeř, který nás potrápil už při prvním domácím utkání. Takže jsme šli s plným nasazením a nás se podařila první čtvrtina, když jsme vedli už o 12 bodů, pokud vím. A potom to dotáhli, hráli dobře i zahraniční hráči a co rozhodlo, tak myslím, že širší lavička, když vlastně každý, kdo přišel z lavičky, tak přispěl nějakýma bodama a vůbec nějakou svoji energii do té hry, za to, že z Jindřichova Hradce tam měli úzkou rotaci a bodově to táhli především zahraniční hráči, takže tohle pro mě rozhodlo větší síly. Myslím, že super, že takovou hru vlastně nikdo nečekal. Hrajem dobře, hrajem z energií, hrajem z chutí. Dokázali jsme vyhrát i těžké zápasy bez dvou hráčů, bez Mosiva, bez Babziho, kteří jsou pro nás hodně důležití. Takže ukázali jsme si, že ten tým má velkou sílu. A ještě když se ty vrátí, tak je na lavičce 7 hladových tygrů, kteří jsou všichni hrát, takže myslím, že máme velkou sílu a musíme to dokázat ještě v dalších zápasech. Když se můžeme podívat, tak my se řadu zápasů jsme se třeba trápili první poločas, když jsme měli až tak velký náskok a potom rozhodl ten druhý poločas, když vlastně když soupeř vlastně už poloviny se silama, tak my jdeme pořád dál, hned nastavím tempu a to je naše velká síla. Větší tlak, víc se to střídá všechno. V Brně jsem měl de facto nějaký minuty zaručený, když jsem něco pokazil, když jsem nedářil, tak jsem hrál. Tady dělám chybu dvě a už je to těžší, jdu dolů třeba. A hraje se určitě ve větším tempu, na tréninkách je větší tréninkové nasazení, hraje se větší konkurence, takže v tomhle bych to určitě hodnotil hodně pozitivně. Hodně nových informací, co se týká hry, trenér po mě chce nějaké věci, které jsem v životě vlastně nedělal, nebo by byly vytýkány, takže v tomhle jsem si musel hodně zvyknout na tohle angažmá. Bylo to pro mě začátku, myslím, hodně těžký, ale nějak jsem si s ním popral a už jsme našli nějakou společnou řeč s trenérem a vím, co po mě chce. Tady se hodně se povídá, probíhá se taky taktika, pořád chceme něco vylepšovat. Na to, že v Brně jsme víc hráli 5-5 v tréninkách, ale to je spíš jako věc trenéra, který preferuje jak pecka. To myslím fakt, tenhle klub je na tomhle fakt výborný, že o tu péči se hodně tady stará, ta Káťa, což v Brně moc úplně nefungovalo, tatínků, takže ti to potřebují ještě víc než my mladí kluci a je to určitě nezbytná část té soutěže, ta regenerace a vůbec ten přístup od Kuby Důry a generální manažera, takže a vůbec všechno, takže to je tady hodně rodinný klub a všechno takhle komunikujeme tady a všechno klape, takže na to se nemůžu stěžovat tady. Než hrá v divadle někde, tady tenhle klub má neskuteční fanoušky, nejlepší v republice, kteří pozbuzují. Šlo to i vidět právě v včerejším zápase. Oni dotahovali, nám se mu nedařilo, ale fanoušci to rozjeli a my to taky rozjeli. Když žije tím celá hala, tím basketem, tak já se nechám unést tou atmosférou a říkám, že by mi to úplně pozbuzoval, to ne, ale určitě se hraje, jak říkám, líp takhle v zaplněné hale, než když diváci mlčí a jde tam slyšet každý slovo. Určitě jsou ještě kluci, s nimi jsem se kamarádil, takže určitě nějaký SMSky proběhly před zápasem, nějaký výhrušky, ale spíš nějaký kamarádský to bylo.
Já si, ten zápas jsme si užili, to byl asi nejlepší výkon, co jsme předvedli zatím v soutěži, takže... Tenhle styl se mi hodně líbí, chceme hrát agresivně dopředu, chceme bránit bez zbytečných signálů, takže chlapský basket pořádný, já s tím vlastně stotožňuju, když občas rozhodčí nás to nechají hrát. A myslím, že jsem se na to adaptoval rychle. Jak říkám, taky mám rád tenhle styl, takže já jsem byl už zvyklý na nějaký ten typ tréninku, který mi asi možná vyhovoval, když jsem přišel sem, tady možná trošku jinak se trénuje, ale za to, když už se trénuje, tak fakt to je velká intenzita, dá se to porovnat s nasazením, jak je v zápase. Teď hraju tady, takže mi musí vyhovat tohle. To je problém, ale byl jsem ze začátku víc nervózní, chtěl jsem víc uvolňovat hráče, ale když se potom koukám třeba na to video, tak to bylo spíš kontraproduktivní, protože jsem se mohl několikrát vystřelit, pak jsem to přihrával, teď už hraju víc takhle víc volně, už nejsem takým stresu, nemám taky svázané ruce, takže je řada hráčů, kteří když nedají dvě střely, tak sklopí hlavu a už jsou nepoužitelní. Ale já jsem se bavil s tím o tom trenérem, ten si říkal, že si to právě u mě cení, že když něco pokazím, hraju prostě dál s čistou hlavou.